Takže ahoj všichni, zdravím všechny kulturisty a nekulturisty. Máme tady druhý díl videa mojí přípravy 2015. S tím, že teďka teda dneska máme 24. února a z toho nějak přes dva týdny, trošku, vlastně ne týden, týden a něco, co držím dietu, takže zatím to není nic extra, vůbec se necítím nějak špatně nebo prostě úplně hotová samozřejmě. Jedinou změnu, kterou jsme udělali, je, že vlastně teď už striktně jím jenom to, co by v tom mém jídelníčku mělo být. To znamená sacharidy, brambory, rejže, rácio chlebíky, občas nějaký ovoce a z bílkovin bílky, kuřecí, ryba, směs tilapia nejčastěji a losos a protein samozřejmě, BCAAčka, glutamin a hovězí taky občas. Občas ještě tvaroh taky, ale ty mléční výrobky se snažím moc nezařazovat. Přece jenom jakoby to mlíko není nic extra, takže když občas prostě úplně fakt mám hlad, tak ten tvaroh třeba večer si dám půlku vaničky nebo tak. No a takže takhle, takže vlastně jsem úplně v pohodě, v podstatě akorát nemám prostě nějaký úlety, takový ty chuťový, takže je to trošku monotónní to jídlo, ale rozhodně nemám hlad ani náhodou. Přidala jsem kardio ráno na lačno, někdy dávám po tréninku, samozřejmě na lačno je to asi lepší určitě ráno, prostě jenom BCAAčka si dám a nějakých 25 minut prostě v tepovce, těch 135 zhruba. Trénink taky v pohodě, co se týče váhy, tak vlastně jsem začínala na nějakých 68, myslím, nebo 9, 8. A dneska ráno vlastně po týdnu jsem měla 66,1, takže to je jasný ukazatel toho, že prostě stačí akorát přestat jíst nějaký s prominutím sračky a ta váha je netka dolů, jo, tím, že prostě nezadržujete tolik vody z těch nezdravých jídel, prostě přesolených se spoustou cukru, takže mám vlastně o 2 kila míň, ale to nějak neřeším, budu se snažit prostě být jakoby co nejvíc vyrýsovaná. No jinak teďka tady, co vidíte v tom záběru, tak to je vlastně park, který máme za barákem. A je to úplně perfektní, protože tady prostě, když si potřebuji fakt vyčistit hlavu a mít chvíli úplně ticho a klid, i když teda občas tady jezdí jakoby náklaďáky, ale je to opravdu jenom občas, tak se tady prostě člověk perfektně odpočine a je to takový relax pro mě, no. Vždycky se tady prostě projdem, nadechat se čerstvého vzduchu a na chvíli vypadnout z toho každodenního prostě koloběhu, stresu, spousty lidí, spousty hluku prostě. Teď už vlastně je konec února, takže potom, až začne být nějak teplo v dubnu, tak se to určitě bude hodit, protože to kardio přece jenom je to už pak trochu nuda, když pořád dělám buď doma na stepru, anebo ve fitku, vlastně na pásu, nebo na elliptikalu, takže to určitě ráda zaměním za něco, jako je třeba prostě trošku běh pomalej, anebo nějaký výpady v chůzi, třeba tady je úplně dlouhý rovný chodník, takže perfektní prostě. Vlastně dvě jídla, že jo? Vzal jsem ti dvě jídla, no. Sobě jsem vzal taky dvě jídla. Takže mám hovězí. Máš hovězí, kuřecí a já mám taky hovězí a kuřecí jedno. Dneska rozsekáme nohy. Minule jsme měli třeba nohy úplně bez zátěže. A prostě jako fakt vůbec to není prostě potřeba, jo. Jakmile někdo umí ty svaly prostě procítit. A už má nějaký objem samozřejmě, jo. Nemluvím o někom, kdo je prostě úplně kost a kůže, tak ten samozřejmě musí makat, aby prostě něco vydřel, jo. Ale prostě, když už tam ten objem je, a prostě není zrovna nějak potřeba úplně ho teďka zvětšovat, tak se ty nohy prostě dají rozsekat úplně i normálně s vlastní váhou prostě, jo. Cítím ten smrad, jak tam kouří venku, že vlastně jsou to přes 3 roky, co já jsem přestala kouřit. Mých nějakých 15 denně. To je hnuj. Prostě ze dne na den, jo. Protože samozřejmě Jirka nekouří a balkon doma nemá, takže mi nic jiného nezbylo. A teď jsem za to fakt vděčná. Takže když říká, že to nejde, tak kecá. Mě jako s dietou.
teďka právě naskladňuju nové tyčky. Jo. To je voda ze zelených kokosových ořechů. To je vědět, to můžeš, jo? Ne z těch hnědejch, není to mlíko, jo, bacha. Je to prostě normální voda. To je hnusný, máte hnusný, pěkně. Není, je to dobrý. Je to nechutné. A samozřejmě se to musím pak započítat, protože to má 18 sacharidů. Je ta plechovka jedna. Vypadá to takhle. Takže to nemá nic společného s tím kokosovým mlíkem, jo, bacha na to. Ale je to plný minerálů a já to prostě piju každý den jedno. Mně to začalo hrozně chutnat. Určitě se o tom můžete přečíst na netu, spoustu věcí. 17.30. To je náš kalendář. Máme napsaný klienty. Je náš kalendář s klientama, no. Každý den pondělí, který jste taková, tak jsme tady od půl čtvrtý. V středě máme jinou práci a o víkendech taky nejsme. Takže tady vidíte teď, jak cvičím vlastně s jednou ze svých klientek. A chtěla jsem jenom říct, že vlastně je velký rozdíl v tom, jak cvičím já a jak cvičím s těma svýma klientkama. Že samozřejmě jejich cíl není to vypadat jako já nebo mít velký svaly, ale prostě 99,9% chce být prostě zpevněný. Troška by bylo třeba vidět, že cvičej, ale rozhodně tam nejde o žádný objemy, jo? Takže zahrazuju třeba některé cviky, které sama cvičím, ale prostě určitě ne s takovou váhou a rozhodně prostě to prokládám dalšíma dvouma cvikama třeba, aby to bylo pořád intenzivní to cvičení, prostě různý skákání na kondičku a aby jsem pořád udržela prostě to jejich tělo jakoby v chodu, aby to furt spalovalo, aby to bylo prostě intenzivní pořádně. Takže jak si většinou myslí třeba ženský, když za mnou přijdou, že když spolu budeme prostě cvičit, že budou vypadat jako já, tak to je úplně mylná představa. Úplně by museli cvičit jinak, já cvičím prostě tady od roku 2007 a cvičím celou dobu tím stylem, abych měla co největší svaly, takže rozhodně takhle necvičím i s nima. To je kuře a kousky sušených rajčat. Já už dneska nikoho nemám, takže už mě čeká akorát trénink nohou. Takže voda. Dneska dám trénink tady s Terkou. Čau. A v minulém videu jsem říkala, že s ženskýma necvičím, že necvičí jako já, ale Terka je výjimka, jedna z mnoha, takže beru zpět. Čau. Pojď tam lítkama. Tam člověče možná ani nebudu nic dávat, to je docela těžký, tak? Ta konstrukce je docela jako... No, Terka dřevíc než já, tak prdeli.
za náma. Pokračujeme prsa. Dáme tak 4-5 cviků. Uvidíme, jak to půjde. Jako prsa taky zrovna nejsou moje oblíbená partie, no. Tak jako triceps, aby se trošku zahřál. Už chápete, proč se to u nás v fitku všichni rovnají, jo? Nesnáším tohle. Tak. Tady z toho zkus nějak vyprostit, teda prosím tě. Jo. Moje 12. Budeme mít takovou váhu, aby jsme udělali na sračku 10. Že jsi zdala víc, tak si přidej. To je lehký. Přidám, no. Ještě přidám. Přidám trochu to. Potom. Ještě trošku přidat. Pojď. 8. No, tak to už je solidní. Co? Už je solidní. No. Pejdek. Když jsme měli tykat laky, tak můžeme teďka zase rozpašky jakoby na pejdeku. No, tak jo. A to se tím mnohem víc, když jsem jako opřená takhle ramenama, tlačí mi dozadu. Že jak mě začne někdo dělat tady to ty vole, tak to už jde ramena, že jo? Tam přidám. Můžeš. Líhám na sparinka teďka. Jo. Čtyři, pojď. Pět. Můžu mít tak. Šest. To má cenu, tyvo. Já mám stěžký prostě. Ty vole, poslední. Jo, jinak pijem BCAčka samozřejmě od Bodyflexu. Jak jinak? Pacha, ti do toho nečutnu. Raz. Dva. Pojď. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Dobrý. Díky moc. Mm-hmm. Servis i s ledem. Tak a special drink, jo? Tak.
přicházím vždycky základní takový, ty cviky, prostě jako jsou zkracovačky nebo ty svíčky a bez zátěže vždycky, protože mám jakoby širší ten pás, takže ho nepotřebuju ještě rozšiřovat tím, že to budu s nějakou zátěží prostě tahat a tu hloubku břicha si myslím, že mám takovou jakoby průměrnou, takže to nepotřebuju nějak jakoby zvětšovat tu hloubku a bojím se prostě, aby se mi ten pás ještě víc nerozšířil, takže dám si nějaký svíčky na lavici. Co tak pálí, ty vole? Desítku máš tam? Prostě nedám víc, jak to je strašný tohle, to je horší prostě než ty kozy, já to nechápu. Já nevím, proč se všechny ženský bojí prostě takhle dřít, jako jo. Vy jste řekni jim tak něco. Co jim mám říct? Prostě a protože mě to baví, no. Prostě není odporná, podívejte se na ní. Protože chci výsledky, že jo. Nemůže. Dře, prostě dře, jak já, prostě stejně, takže prostě. Jenom bych chtěla vzkázat všem ženským, že když budete zvedat činky, tak to neznamená, že budete vypadat jako Kája. To v tom jo, mám mnohem. Jo, ale nikdo nebude vypadat jako jo. Já, já jsem já. Paráda. Pěkný to je, libovka, fakt. Říkáš, že? Taky kulatý plný, to jsou jo, mý opatrovníci tohle. Takže když budu vypadat na hovno, jo. Tak pište jim, ne mě. Ne, tady jenom. To je státní trenér tady. Tady jde to ještě ten cvik, který je teda. Půjdu na kardio ještě. A půjdu na kardio ještě. Ale tak jak ho pádím. Tady jsme se neviděli, se uvidíme u vás zase. Jo? Takže takhle vypadal trénink, 16 dnů do závodu, dneska jsme to vodili s Terkou spolu, byla to pecka, já jí děkuju, že to se mnou absolvovala, prostě není to žádný máslo a věřím tomu, že jednou bude vypadat úplně výborně a víc takový holek. Takže abych se vám teda představila, jmenuji se Tereza Anderlová a jsem z Litoměřic, pracuji v Bodyflex Fitness u Jirky s Kájou, jsem tam od ledna 2014, takže už rok, za ten rok. Začala jsem vlastně dělat za barem jako brigádu, pak jsem dostala nabídku od Jirky s Kájou, aby dělala osobního trenéra, což mě hodně potěšilo, protože mě cvičení baví. Cvičím třetím rokem, zatím cvičím jako pro sebe, normálně klasické posilování a jednou třeba za pár let bych chtěla zkusit nějaký závody, ale to je hodně, hodně v daleký budoucnosti. Do té doby musím hlavně pořádně jíst, abych něco nabrala. Jinak se mi líbí, dalo by se říct, jakoby ženská kulturistika prostě, no. Líbí se mi to a jednou bych chtěla se k tomu třeba aspoň trochu přiblížit. Nevím, jestli vyloženě těma závodama, ale chtěla bych tak aspoň vypadat trochu. Ale jak říkám, no, je to v daleký budoucnosti a hlavně hrozně moc práce. Jak jsem říkala v první části toho videa, co už jste viděli, tak dneska je ten sraz, už je teda za náma, kde vlastně se probíralo pozování, soutěže, sraz teda NABA, VFF federace a sešli jsme se tady v Brně, v AZ Fitness, který teda taky vidíte na těch záběrech. Super fitko. No a další sraz bude v Plzni, kam určitě taky pojedem s kamerou se mrknout. Takže určitě jste všichni zvaní do Plzně. Ještě nevím přesný termín, ale určitě to bude všechno na Facebooku. A ty srazy jsou fakt super záležitost. Prostě setkáte se tam s lidma, kteří dělají stejnou prostě
disciplínu jako vy. Ne, myslím teďka kategorii, myslím disciplínu jako takovou. Prostě všichni cvičej, všichni se snaží prostě to někam dotáhnout. A je to vždycky v takovém přátelském duchu, takže určitě prostě čím víc lidí, tím líp. A i pro ty, kteří prostě vědí, že třeba na ty závody ještě nemají, tak vůbec nevadí, když prostě přijedete, protože tam nejde o to, aby se tam scházeli jenom vysekaný svanatý prostě kulturisti, ale aby prostě i ty lidi, kteří třeba plánují do budoucna nějakou soutěž, prostě věděli, jak to probíhá, jak to vypadá vůbec, co všechno to obnáší a tak dále, a aby se trošku prostě uspořádali ty informace, které třeba si načtou někde na internetu a stejně v tom mají prostě bordel. Takže na tom semináři se prostě můžete setkat jak s lidmi, kteří jsou na úrovni takový, že prostě ještě nezávodili a chtějí to zkusit, tak i s lidmi, kteří už to mají za sebou a prostě předají vám nějaké své prostě cenné informace. A určitě to je super zkušenost prostě. Takže všichni jste zvaní. Nemáš moc velký svaly, už nejseš kulturistka. Myslím, že nerostou ti vousy. A trošku mi praská bunda, tak... Tyhle zabacha, toho, nepřeháníte, to nebo vám praskne bunda. Trošku vydezinfikovat žaludek. My jsme pořád v Brně, ostavili jsme se ještě na jídlo, protože bychom to nevydrželi. Když jsme zdechli hlady, takže se ještě najíme a pak vyrazíme. Ještě 2,5 hodiny nás čekají domů. Losos se zeleninou. Vlastně si lososa, jste všichni viděli. Se zeleninou, dneska mám jenom 100, takže žádný sacharidy už jsem neměla a večer teďka, až přijdem, tak si dám už asi jenom bílky nebo protein. Ten losos mě vydrží tak na ty 2,5 hodiny určitě, takže v pohodě můžeme vyrazit domů. Neser mě tady do hlíny, ty vole. Co je? Nic, já chci taky chvíli stát. To určitě nepoužiješ, si tady nechodím sama po parku, ty vole, nějaký idiot. Máš pas? Ne. No, nedělej. Jo, protože jsem měla prostě pocit, že to vůbec necítím, že? Když mluvíme přes sebe, tak to je nejlepší. Toč mi tak zblízka. Já tě neuslyším. A uvidíme se 28. února teďka v sobotu na srabu. Na srazu. Znova prosím, pojďte, vole. Pracuju socky jenom, že? Už mi odhodlanej do prděle, furt to naráží do toho. Jebka, tak ty vole, furt tady takhle. Tak když... Já nebudu nic říkat, prostě to natočte, vole, jak žeru. Čus!